před Edmontonem. Teď tady jedou za svou pár dárce. Ale po ještě pojedou. Jo! A když se nedaří, tak se nedaří. Fabian Krejn na 10. hromadali. Tady máme vytázku, jak se vytázky vytázky domácí posádky Jirka Hanáka na Vají. Zřejmě dobře známá dvojice, která tančí. Bohužel havaroval a vidím jedno Norf Urusec a směr do... Ale si trefe se to blízko si nevedou odsud. To si načině, že jde na trati. Já si myslím, že nejenom... A tentokrát uslyšíme v podání Karla. Tím opravdu všem. A kluci, prosím vás. A krásné pohodiny podání Tibor. Oh,
našeho Ďára išme. Azt a büres kurvágát! Még pedig... Jött!